Čau. Co jste ztratili? Ztrácíte věci, jo? Už po cestě nebo? Bude film, jo, z toho. No je. Čus. Nazdar. Nazdar. Kde jste spali? No takovým parkáči pěkným. Tady někde, jo? Asi hodinu zpátky. No, kde jsme... No. Ne, myslím. Jo. A šáfák to tam taky nechá. Tamhle A plusko, to je moje potěšeníčko. No já ještě to nalezu, no. No nějaký trochu jako nemocnej a... No, já právě pošupal. No a vlastně přes prázdniny moc jako nelez, že jezdil třeba jednou týdně na roviště, kde prostě bylo vedro. Na stěnu, možná nechodíme do Prahy, tak tam nejezdil. Tak já jsem dostal dobrý. A taky cvičil zvedení. No, a tak já se cvičil, ale nevím, no, moc jako ten, tak asi, že ten falešný ráj třeba už měl dávno. Tady to je. Mňam, mňam, Bčko, to máme rádi, Bčka. Jak jsem mohl šahat rukou, on nějaký fakt velký. Takový nateklý klíště, veď? Uj, hnus. Stop. Ai. Yes.
Krásný, krásný. Ty vole, dobře. Co bylo těžký? Ani ne. Love for the great. To psali, jo? To jenom zaklapneš a moc to zapne. Jo. Se to nebudu právě spustit, ale vůbec nebudu vymyslet, jak se to zapíná. To je pěkný. Nějaký pták obrovský. Hodně velký. Je to tady už pták? Ne. Pojď tady. Pojď. Drž to. Pojď, Tory, pojď tam. Ty krávo. Škoda. Jo, ten závěr možná. To je metr od řetězu, ne? Škoda. Že byl metr od řetězu. To líbí se ti můj nový účes, Michale? Úžasný. Vypadáš trochu jak žena. Dost dobrý. Takový klišé tohle fotit. Ale zase na druhou stranu proč ne? Co, to? Mám něco hezkýho, já tady mám něco hezkýho. To je nádhera. To je fakt mentál tohle ten člověk, ty vole. To je fakt gejpl, ty vole. A to má jako dítě tohleto, to je otec od rodiny, ne? To je fakt smutný, to kam se spěje, jo. To musí vyrůzit do takového tátu. Je tady asi v té díře. Ale to je záchod tohle, nebo co to je? Suchý záchod? Bude koupíko. Kde jsme? Nevím, musím najít nějaký nápis. Moc nápisy nevedou. Právě. Tak poručíku, avanti, avanti.
Vykonejte svoji funkci rázně a rozhodně. Dávám. I s tím, co můžu. Ty jsi dlouhej. Pojď, najdi nohu. Hezky. Oprasil to vejškou, dobytek. O, pane, dej nám sílu do velkých krápníků. Tam bys se ztratil v té stěně. Ouais, il faut la droite, ouais. Il fallait prendre la colo à droite. To bylo pošušnáníčko A pluskový, asi 30 metrů. Obliny v půlce. A pak teklo. Až úplně vyteklo. Tamhle jde maestro Arno. Jo. Tady se Toroušovi líbí. Až se léčí choroby. Bylo 30-metrový A+. Vedle toho panáčka. Nemáme, takže to bude hodně zábavný. Máš zbytek posádky? Už se valej. A my jsme po jako... 2 kruhy na celý věži, jo. Jako... Vyburhákový po metru to není, no. Jak říká Šáfa. Není to jako v labáku po metru, jo? No, myslím, že zlatý labák, to se může mágovat. A za druhý to již není. Jo, tady tě stráva ještě zamágo. No. Šáfa už si užívá strach a hrůzu a děs. Klepavá noha. Jako fádru. Tam nemůžeš spadnout, Čáfo. To má tam svatý něco, Jo. Smyčku, jo? To nebude smrťák. Tyjo. Pojď, Čáfo. Makej. Namáguj si až po loket a pojď.